Čau. Ahoj, víš si napsat úkoly? Čau, úkoly. Moje! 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 No to nemyslíte vážně? Co ty úkoly máš napsáno? Ne! Hele, uklidi také stolu, je tam jídlo, ahonem! No. A koukej, šup. No to snad nemyslíš vážně tohle sto? Já bych ti... Víš co? Čerta by tě vzal! Inu tedy! Dobře! Tak jsme tady milostivá! Můžu dát si jdem! Co jsem to udělala? Yeah. Plesnivci, co jste tu zase přitáhli? Máte mi vůbec rozum, kam jste dali ty vaše balice zahnojený? Tohle to není možný, šéfe, tak se na to podívejte, kdo se tady s ním bude párat? Leroni Báro, nech je, sám jsem pro toho Rarecha ty čerty poslal. Tak knihu říku čerti a honem, honem. A kníže Klára už jí mám, je drzá, nepomáhá, neuklízí si hračky, pere se s bráchou, nepíše domácí úkoly a na mamku odmlouvá. A za ty to říši tě odsuzuješ. Brundibáro, odveď jí do kuchyně a nalož jí tam spoustu práce. Práce? Spoustu! Tady ty polinka pěkně přiložíš do kamen, šup tam, ať má Lucifer čas v oběd. Jedna, další, pořádně, neflákej se dítě, jedno zlobivý darebný. Cená práce, her, švec, nevaří se to, ještě šup, zavří kamna. No šup, to je nějaký odsrcání. A takhle budeš krajet cibuli, teď budeš... tak šup, neflákat se, neflákat se. Kudlička, cibulička, voloupat, nepořezat se. Šlupky nech tady na talířku a pak to dáme do toho guláše. Šup, šup, ať se lítá. Dělej, vidíte jedno nešikovný, kdo se tady s tebou bude pádat. Takhle se to dělá, dívej se, takhle se to voloupá. Šup. Co se tedy stekáš, dítě jednodarebný? No tohle to nic neudělala vůbec nic. Já tady na tohle to nemám nervy. Kruciane, pojď sem. Co je, malý, boličky? Pojď sem. Tady toho malýho raracha zlobivýho, odtáhni ho do výčepu, on se s ním závrtník poradí, bude pojď. Čistit výčep, bude no. Bude čurovat výčep, dítě mi se rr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 
No, ty tady může vyšurovat ty tvoje rohy, tak roztoč dvě a půjdem zahrát karbán. Děvenko, na, prejdi, tvoj, prejdi si na to taky a pěkně šuruj. Šuruj. Já se natočím, mě píčka. Pochlup se, za co tady vlastně seš, milá zlatá? No? Prala se s bráchou, neuklízela v pokoji, nedojídala večeře, nechtěla chodit spát. Takovejhle malej pohárek a už hříchem přetéká. No tak to ne, děvenko, za trest tady budeš šurovat všechny ty půl litry a my si půjdeme zahrát karty. Tak, tak, a kdyby se tě Lucifer ptal, zavrtí dělali. Inventuru, inventuru. Hala. Infala. Mulisi, mulisi. Mulisi. Tak ještě nemáš hotový, takhle se s tím srdcem byla zlata. Tu máš ještě spoustu práce. Dřevo je potřeba porovnat, prav v komůrkách otřít, bříže otřít, prav tohle. Hen, ten, tonec, hadr, jele, mulisi, mulisi, mulisi. A tady seš, uklízíš, no dobrý. Tak se na to koukni, to je zrovinka ten tvůj hřích, za který jsi tady u nás v pekle, dítě darebný. Ale že jsi to tak pěkně uklidila. Tak, pojď, dáme si svačinku. Máme netopíří risotto, to má čerti nejradši. Opět se nahlédl do knihy hříchu na záznamy těch malých dětiček. A já jsem z toho velmi potěšen. Jistě na povrchu zemském pobíhá spousta takových zlobivých dětiček.
a rodina, která nás tuto neděli navštíví z okresu České Budějovice, dostane pro ty své zlobivé dětičky 2 vstupenky ode mě zdarma.